Saska Studio Stromovka se hemží. Nejenom, že se hemží větrem, který nám tady krásně pročesává vlasy, ale hemží se i hosty. Za malou chvíli už přivítáme jednoho ze členů nadějných českých jachtařů, a to sice Jaroslava Čermáka. Jestli to tak je. Je to tak? Hezky, ahoj! Ahoj, krásný výběh, popadni si mikrofon a prosím, vítej tady u nás. Dobrý den. Jaroslave, jachting, jakožto sport, který na olympiádě mnoho Čechů úplně zcela nechápe, protože jsme země, která nemá moře. Jak jsme na tom jako čeští jachtaři, protože je pravda, že regata se jezdí, do Chorvatska jezdí mnoho lidí trénovat jachting. Jak jsme na tom my jako sportovní jachtaři? Já si myslím, že kdo jezdí, tak jezdí hlavně pro zábavu, a když se k tomu přidají nějaké ty výsledky, tak je to super. No jistě, ale je pravda, že u nás se dá pouze na těch větších vodních plochách, jako je třeba Lipno, že jo, tam se asi jezdí pravidelně závody, o tom bude i řeč. Začíná se tedy od menších plachetnic, nebo třeba startem je i windsurfing? Nejlepší je začínat od menších plachetnic, které si tu můžete vyzkoušet, ale dá se jezdit teda nejen na Lipně, dá se jezdit, já třeba jsem začínal na Seči, což je poměrně malá vodní plocha, a kdo chce, může začínat windsurfem, čímkoliv v podstatě. Takže je potřeba mít cit pro ten vítr, stejně jako třeba u vodních slalomářů a kajakářů je potřeba mít cit pro vodu, takže získat ten cit pro vítr co nejdříve, co nejmladším věku. Je to tak. Takže asi hodně pouštěl draka v létě. Nebo na podzim. No, spíš jsem hodně brzo začal jezdit. Jak probíhá taková sportovní příprava na jachtaře? Protože představíme si asi sprintery, ty posilují a běhají. Co dělá jachtař? Tak jachtař posiluje a jezdí na vodě. To znamená, já mám kapitánské zkoušky na amatérskou jachtu, je potřeba asi pochopitelně udržet všechny ty lana, správně přehodit. Kolikrát se ti podařilo tu plachetnici přetočit? Protože ono to není tak snadný, ale u těch menších to jde poměrně jednoduše. U těch menších, tam když uděláte chybu, tak to jde v podstatě samo. Mm-hmm. Já vidím, že máš čepici, já bych to neřekl špatně, to jsou 49er? Mm-hmm. Je to kategorie, kterou právě ty jezdíš? Ano. Pojďme si o ní říct něco víc, co to je vlastně za lodě. My tady vidíme, že vítr zachází skvěle i s naší plachtou, tak s naším rolapem. Máme tady jachtaře, tak ještě, aby vítr nepracoval. Takže co to je 49er, co to je za kategorii, jaké úspěchy Česká republika může mít a co se vlastně pojede v této kategorii? 49er je olympijská lodní třída, je to skiff, což znamená, že to je velmi rychlá loď, velmi zábavná. Úspěchy máme v lodní třídě 49er FX, kde závodili Sára Tkadlecovou s Domčou Vaďurovou. Úspěchy v lodní třídě 49er teprve čekají, takže čekají na nás. Čekají, vy jste ta generace, která je přiveze ty úspěchy, předpokládám. Tak nějak. Měli jsme tu pár lidí, kteří se pokoušeli, nicméně já o tom moc nevím, ale zatím žádný velký úspěch nebyl. Já teda, když vidím ten výkon z té jachty, tak to musí být i gymnastický výkon. Jako, nebojíte se, když se tak jako vyklonění úplně? Tak jediné, čeho se bojím, že nám praskne hrazda, což je to lano, na které visíme. Pojďme na olympijský jachting. Jaká jsou vlastně pravidla pro diváky, kteří nesledují pravidelně, tak si říkají, jak to asi probíhá. Jsou tam asi nějaké boje a je potřeba pochopitelně tu trať projet v co nejkratším čase, předpokládám. Je to tak, ale nehraje se až tolik na čas, hraje se na pořadí, že kdo přijede první, dostane jeden bod, kdo přijede druhý bod, a ten, kdo má nejmíň bodů na konci, tak vyhrál. Objíždí se boje, objíždí se trať, většinou na dvě kola a jede se víc rozjížděk teda. Jak je to s tím větrem? Protože ne vždycky jsou ideální podmínky, pochopitelně jsou stejné pro všechny, nicméně jsou i místní větry, znamená to, že ten, kdo startuje třeba vzadu, tak může mít to trochu horší vítr, než ten, kdo startuje první. Startuje se skupinově? Ano, startuje se skupinově, všech buď v několika flítech nebo všechny lodě najednou, podle toho, kolik jich je. No, ale tak pokud jedete za lodí, tak máte špatný vítr. Ale když znáte místní podmínky, tak z toho můžete i vytěžit. A místní podmínky se poznávají jak? Protože někteří sportovci přijíždí do Tokia třeba například ne těsně před závodem, ale ne úplně dlouho. Jachtaři tady jsou na místě už dlouho a místní podmínky se okoukávají? Je to tak, a oni měli i nějaké přípravné závody předtím a trénovali, já bych řekl, že minimálně 2 měsíce třeba v tom Tokiu strávili, aby sledovali, jaké podmínky tam panují. No, protože jachting se zdá být poměrně náročným sportem. Pojďme si říct, jak je to s těmi financemi, protože asi ne každý si koupí loď, ta loď je k dispozici pro začínající jachtaře.
Já si myslím, že pro začínající jachtaře Český svaz jachtingu má lodě a myslím si, že jich má dost, ale pak už v dalších třídách, podle toho, kam se rozhodnete jít, tak buď tam jsou k dispozici lodě, nebo si je musíte už koupit. A stačí jenom jedna loď, nebo máte třeba tréninkovou a závodní loď? My máme jenom jednu loď, ale to je proto, že si nemůžeme dovolit dvě, ale samozřejmě je lepší mít tréninkovou a závodní loď. Pojďme ještě na 49er, na tuto kategorii, protože se už brzy bude konat velmi významná událost právě na Lipně. Co to konkrétně bude? Bude to juniorské mistrovství Evropy ve třídě 49er a 49er FX, kde budeme závodit a doufáme v co nejlepší výsledek. Já jenom podotknu, že se to koná od 2. do 5. září na Lipně a já bych asi chtěl vědět jako neznalý divák, kdo jsou ty největší favorité, nebo kdo jsou ty nejsilnější soupeři. Češi samozřejmě jsou největší favorité. Samozřejmě to musí říct Klára, nicméně kdo je ve světě nejlepší, protože to jsou asi státy, které mají moře. Já si myslím, že jo, ale teďka na začátku prázdnin proběhlo juniorské mistrovství světa, které vyhráli Poláci a další polská posádka byla tuším 5., takže Polsko má tady velkou, velmi dobrou základnu a pak ještě Norové tuším. A můžete mi třeba i trošičku výhodu toho, že to je domácí prostředí, že tam ty podmínky právě znáte? Na to docela sázíme, že to bude naše největší výhoda. My ti moc děkujeme za představení jachtingu jakožto olympijského sportu pro nás neznalé a i za pozvánku na juniorské mistrovství Evropy. Mimochodem, Jaroslave, my pro tebe máme i tuto soutěž, což je olympijská reakce, kdy se utkáš s těmito blikajícími pody a vy toho budete svědky už za chvilku. Tak, doprostřed mezi 6 blikajících podů a máš 30 sekund na to, aby si zasáhl co nejvíce terčíků, vždy bude svítit pouze jeden. Zařadíš se na The Wall of Fame našeho Saska Studio Stromovka mezi ostatní VIP hosty. Jseš připraven, Jaroslave? Dobře, v tom případě... Ready, set, go! Jdeme na to! 30 sekund. Jachtařské naděje České republiky Jaroslava Čermáka. Zatím postřeh skvělý. Zdá se, že ve větru mu to jako jachteři jde ještě lépe než ostatním hostům. Výborně, výborně. Děkujeme i za živý potlesk zde publika na festivalu skvělý. Pražské Stromovce. Máme ještě 10 sekund, Jaroslave, nepolevuj. Výborně. Je to mladý, nadějný chlapec, který dosahuje fascinujících výsledků. Ještě máš 2 sekundy, ještě pojď. Konec, 40 zásahů výborně. Pro Jaroslava Čermáka. Blahopřejeme, děkujeme za účast na Saska Studio Stromovka i v naší soutěži reakcí. Za chvilku jsme zpátky.